pohodlně se usaďte. Dnes si představíme novou největší sférickou budovu na světě. The Sphere, nová dominanta nevadského největšího města, pokračuje v tradici extravagantních a velkolepých staveb, vytvářejících jedinečné panorama města. V žádném jiném městě na světě totiž neuvidíte najednou Koloseum, Eiffelovu věž, Sochu svobody nebo třeba velkou sfingu z Gízy. Když k tomu připočteme ta největší a nejluxusnější světová kasína, dalo by se říci, že už nás zde nemůže nic překvapit. To bychom ale byli na omylu. Toto nové nejdražší zábavní místo v Las Vegas zaujme hned na první pohled. Se svojí výškou 112 metrů a šířkou 157 metrů překonává dosavadní největší kulovitou budovu světa, švédskou Avicii Arenu, dříve známou jako Globen. Není proto divu, že samotná výstavba celého projektu vyžadovala pečlivé plánování, spoustu složitých výpočtů a především použití specializovaných strojů. Využit byl například čtvrtý největší jeřáb na světě, který musel být převezen z Belgie v rozloženém stavu za pomocí 120 tahačů s návěsy. Jeho sestavení trvalo 18 dní a bylo k němu zapotřebí dalšího samostatného jeřábu. Největší výzvu při stavbě celého projektu představovalo zdvižení ocelového prstence, vážícího 170 tun, tedy skoro stejně jako dva Boeingy 757-200, nebo jako největší zvíře světa, plejtvák obrovský. Ale nejsou to jen obří rozměry, které z ní dělají tak unikátní stavbu. Vnější displej zabírá plochu neuvěřitelných 54 000 metrů čtverečních a tvoří ho více jak 1,4 milionu jednotlivých LED diod, které jsou schopny zobrazit téměř cokoliv. To může být lákavé nejenom pro samotné tvůrce, ale i pro inzerenty, kteří mohou využít projekci k reklamním účelům. Přestože oficiální otevření projektu se plánuje na konec září, The Sphere už dokázala upoutat pozornost celého světa. Na 4. července, kdy Američané slaví Den nezávislosti, se celá kupole proměnila v jednu velkou přehlídku světel a barev. Není to však jen exteriér, který působí zcela jedinečně. To, co se skrývá uvnitř, je mnohem zajímavější. Než budeme pokračovat, pokud ještě neodebíráte náš kanál, budeme moc rádi, když tak učiníte. A zároveň, pokud jste již naším odběratelem, velmi vám děkujeme. Vaše podpora nám pomáhá tvořit další podobná videa. Tato stavba má sloužit primárně jako aréna pro hudební koncerty a umělecká představení. Přestože majitelé počítají do budoucna i s pořádáním různých galavečerů bojových sportů, hlavním smyslem celé koule je sloužit kulturním akcím. A až si představíme zbytek, pochopíte proč. Aréna pojme více jak 18,5 tisíce lidí, kteří budou svědky skutečně dechberoucího zážitku. Interiér je vybaven masivní obrazovkou, rozprostírající se na ploše 15 000 metrů čtverečních, tedy téměř dvou fotbalových hřišť, což z ní dělá největší LED obrazovku na světě. Samotné rozlišení je natolik obrovské, mimo jiné stokrát vyšší než u dnešních televizorů, že slibuje divákům poskytnout plně pohlcující zážitek. Uvnitř také nalezneme jedny z nejpokročilejších a nejmodernějších zvukových technologií. Působivý prostorový zvukový systém se skládá z více než 165 000 reproduktorů a má poskytnout stejnou kvalitu zvuku na každém sedadle, ať už se nachází v první nebo poslední řadě. Díky této technologii, umožňující takto individuální přístup, bude navíc možné přehrávání ve více jazycích najednou. Zatímco osoba nalevo od vás bude poslouchat ve francouzštině, osoba napravo pro změnu třeba v angličtině. Dalo by se to tedy přirovnat ke sluchátkovému zvuku, bez nutnosti mít na sobě skutečná sluchátka. U audiovizuální stránky to však nekončí. Přibližně 10 000 sedadel bude vybaveno haptickým systémem, umožňujícím cítit zvuk i skrze vibrace. A zakomponování 4D prvků má pro změnu návštěvníkům dát možnost cítit vůni nebo vnímat vítr.
Celý projekt byl původně představen v roce 2018 s plánovaným otevřením v roce 2021. Vzhledem k pandemii COVID-19 však musela být stavba pozastavena. Když proto sečteme všechny zmíněné informace, výsledné náklady ve výši 2,3 miliardy dolarů vás možná nepřekvapí. Přesto se majitelé neobávají žádných rizik. Ve skutečnosti je již v plánu stavba stejného projektu v Evropě, konkrétně v Londýně. Je tedy možné, že v budoucnu takových staveb uvidíme mnohem víc. O jak výjimečný zážitek půjde a zda je takovýto projekt skutečně schopný bezproblémového provozu, se dozvíme na podzim. Oficiální otevření je naplánováno na 29. září, kdy vystoupí irská kapela U2. Co si o projektu myslíte vy? Jedná se o budoucnost audiovizuální oblasti? Dokážete si stejnou stavbu představit jinde než v Las Vegas? Dejte nám vědět do komentářů. V případě, že se vám video líbilo, budeme velmi rádi za váš like a odběr, díky kterému vám další podobné video už neuteče. Tak zase příště.